máme den 2 a dneska nás čeká Shibuya, což je obří křižovatka. Potom nás čeká teda obří park, který je hned vedle Shibuyi a bude tam konečně teda svatyně, jak jsem vám ji sliboval. A pak nás čeká ještě Takeshita Street, myslím, že pokud se nemýlím. Ještě jsme se zastavili tady u těch automatů. Tady v Japonsku máte úplně totálně všude automaty a prostě máte v nich pití a vše možný různý blbosti, nicméně my si tady furt kupujeme Evianku, která je u nás strašně drahá. Je to opravdu divný, ale tady fakt Evian je hrozně levná. V přepočtu u nás Evianka třeba půl litr stojí kolem 30, 40 až klidně i 50 korun. Tady stojí 110 jenů, což je v přepočtu asi 21 korun. To je hrozně výhodný, takže my tady furt pijeme Evianku, která je daleko levnější než různý jiný vody, co tady vůbec máte, takže třeba jo, za 140 prostě nějakou jinou, jo. Prostě dovážená voda, jo, ta je tady nejlepší. Nice, taky máme. Pohodka. A může mít. Ok, lidi, momentálně jsme teda v Harajuku, jsme momentálně u Yoyogi parku. Nicméně to, co až uvidíte za mnou, toho je opravdu super. Šučte na to, na tu obří bránu Tory. To je mega moc hustá. Mami, ukážu ještě takhle. Šučte na ní, opravdu obří brána. Fakt se mi strašně líbí. Pak tady kolem nás jsou ještě takovýhle chajdi. To jsou snad možná i záchody, ani nevím. Ne, záchody to nejsou. A tamhle ještě takováhle chajda. Je to tady fakt úžasný, je to fakt obří park. Takže se mi to líbí zatím, jak je tam obří prostě cesta úplně někam doprostřed. Já nevím, někam do města, prostě někam to vede doprostřed parku. Fakt to vypadá supravě. A tady je ještě takováhle, já nevím, jestli je taková šrajna malá. Nicméně vypadá to taky suprově, ale nevím, co je to podle napsáno. Já japonsky neumím, takže asi tak. Ale vypadá to fakt suprově. Tady můžete vidět, jak je obří tenhle ten park. Jo, ono se to nezdá, ale on je opravdu obří. My momentálně stojíme někde tady a chcem se dostat až úplně sem. Tohle je obří chrám, ke kterému potom půjdeme. A no, máte se rozhodně na co těšit, ještě akorát nevím, co je tady momentálně tady nahoře, to teda fakt vůbec nevím. To asi ještě zjistíme, ale no, necháme se překvapit. Lidi, když jsme tady našli takovýhle barely, čučte na nějak, jsou hustý. A pohledně jsem to teďko tady momentálně čet vedle. Tyhle ty barely prej jsou jakoby naplněný saké. Akorát je to teda zabalený prej asi do trávy nebo do čeho, já teďko momentálně nevím, je tady napsáno in straw, což já bych přeložil asi jako do trávy, ale vypadá to vážně mega, neříkejte, že ne. Nicméně, je tady takový menší popisek, pokud umíte teda anglicky, tak já vám to tady teďko momentálně nechám, abyste si to když tak mohli přeložit. Já jsem se teďko tady momentálně přečet a no, nechám vám to tady, takže můžete si krásně přečíst. Tady jsme teďko momentálně před tady tohoto věcí. Tohle ta věc, nevím teďko konkrétně, jak se to jmenuje, ale nicméně je teda před každou svatyní nutný to, aby se takzvaně očistili, což značí to, že vy si jakoby umejete ruce, nejdřív si musíte umejt levou, potom si umejete pravou ruku, jako to dělá tamhle pán, a potom si nalijete vodu ještě do levý ruky, a s tím se musíte napít. Nicméně, já to teďko zkusit. Takže jo, konečně jsme tady u té šrajny, Meiji Shrine se to jmenuje. A jdeme dovnitř, jsem celkem zvědavej, co tam všechno bude. A jak to celkově bude vypadat. Musím říct, že to vypadá zatím jako luxusně, neříkejte, že ne. A mě se celkem divím, že tady není moc lidí. Je fakt zvláštní. Ale tak nevadí, aspoň je to o to lepší, že jo, když tady tolik lidí, ale čučte na to, tohle je prostě mega. OK lidi, jsme momentálně teďko vevnitř, v té šrajně. Čučte na to, jak to tady vypadá, je to obří plac.
tam máme nějakou hlavní budovu. Tady to asi evidentně potom pokračuje dál, i když teda momentálně nevím kam, asi do těch zahrad tam, jak jsem říkal, že se tam potom možná podíváme. A tamhle to je pro nás trošičku podivný. Čeština to, já vám tam schválečko přiblížím. Tamhle jsou obří hromady balených vod. Já vůbec nevím popravdě proč, čušte na to. Jo, totálně nechápu, co tam jako ty vody dělají, ale asi to má nějaký svůj význam. Teď jsme tady našli takovouhle zeď, kde si můžete jakoby napsat na třeba jakoby nějaký kus dřeva, nějaký svoje vlastní přání. A tady to prostě nechat, prostě doufat, že se vám to vyplní. Nejde jako vůbec špatný, stojí to teda 500 jenů. Kdybyste náhodou neviděli, tak to je okolo, já nevím, 110 korun řekněme, možná i míň. A vypadá to vůbec špatný, jako fakt jako je to zajímavý to takhle tady potom jakoby třeba číst, že prostě co si lidi přejou a podobně. Ok, lidi, teďko jsme momentálně před tou šrajnou a tady je takový, taková jedna věc. A to, že tam můžete hodit 100 jenů, nebo konkrétně já jsem tam házel teda 100 jenů. A když je tam hodíte, tak se musíte dvakrát poklonit. Jako tam momentálně ségra, dvakrát tlesknete. A potom řeknete vlastně v podstatě svoje přání. A ještě se potom musíte teda jednou uklonit, což teda za chvilku ségra by měla udělat. No a teďko za chviličku uvidíte mě, jak tam půjdu. A bude to nice, si myslím. Doufám teda, že se ta ségra furt poklonila, ale furt se nepoklonila. Šrajnu máme teď momentálně za sebou, takže jsem celkem zvědavý, co nás čeká dál tady v tomhle tom velkým lese, který máme teď momentálně za sebou, takže to bude ještě docela zajímavý. No, máme se rozhodně na co těšit. Jak tak koukám, tak evidentně tam nemůžem, nicméně nepadá to zase tak špatně, jestli v tomhle tom je nějaký muzeum, nebo což je to, opravdu tady jsme četli, že to má být nějaký treasure muzeum, tak proč jako ne, nevypadá to špatně, ale bohužel, jak vidíte, members only, takže no, nikam nejdem. Ok lidi, Takeshita Street v Harajuku, to bude teďko docela nářez, protože tady bude spousta šílených lidí, spousta šílených obleků a šučte na ten dav, to bude, bože, nemám moc rád takový ty uličky, kde máte spoustu lidí, no ale za ty blbosti já myslím, že si to asi užiju, takže doufejme, že to bude celkem fajn. Jako například tohleto lidi, čučte na to, Paris Kids a všechno je to v růžový boha. Asi všechno pro holky, jo, jsou tam samý holky, jo, aby se asi nedivil, tady další nějaký růžový věci, boha můj. Lidi, Daiso je obchod, ve kterém by mělo být skoro všechno hrozně levný, takže jsem celkem zvědavý, co tam najdem. Tohle musím mít, nebo tuhle tu masku. Ty kráso, hej, já si musím jednu z nich koupit, no tak ty kráso, hej. Rozhodně si myslím, že marketu bych s tím doma na 100% vylekal. Co si o tom myslíte vy? Lidi, co to sakra vidím? To je houba ve tvaru nějakýho podělanýho toastovýho chleba, dělat si ze mě legraci. Lidi, asi šílenější oblečení jsem nikdy v životě neviděl. What? Co to sakra vážně? To si děláte srandu ze mě, ne? A tohleto? To někdo nosí, hej lidi, tohoto někdo nosí za 2900 okay. Tohle je vážně šílený. Čičinka, oh my god. OMG, prostě lidi, to nechápu. Oči nějaký za tebou máš, dáme nějaký šaty s očima. VTF. Já nevím, co to je, asi kimono, no, máš pravdu, asi. Co to bože? Lidi, víte, co je zajímavý? Momentálně dole jsme šli nějakým obchodem, kde byly kalhotky a podobně a najednou nahoře je obchod s anime věcma.
jako vážně všechny možné figurky a věci tady. Ty krása takových věcí tady, to je Magořinec. Jako to, a to nejsme ještě v Akihabaře, jo. To jsme furt jenom v Harajuku. A ty krása tady už tady máte prostě anime věci, jo. Jako já se docela bojím toho, až budu v Akihabaře. Kolik věcí tam jako bude, ty krása, to bude rozhodně Magořinec, jako, ale těším se tam hrozně, fakt se tam hrozně těším. Máme tady další gachapon a nevím, co to je za anime, vím, že jsem to Simonovi ukazoval, co to je za anime, nicméně vím, že je hrozně vtipný, takže já jsem to chtěl jenom Simonovi ukázat a zároveň koupit, takže koupíme další gachapon, uvidíme, co z toho získáme. Já bych chtěl tady tuhletu figurku, takže uvidíme, jak to dopadne, nebo jednu z těch dvou, ale asi nejvíc tady tuhletu. Tuhle, nebo tuhle. Uvidíme, jak co to udělá, uvidíme, co nám z toho vypadne. Schválně. Aha, takže je to tady tahleta holčička. Takže Simone, můžeš se těšit, ta přijede za tebou. Tady momentálně jsme na Shibuye a tamhle nade mnou můžete vidět Starbucks, možná, nevím. Nicméně, naskytla se nám možnost tam sejet na docela dobrém místě, takže vy za chvíličku uvidíte takový menší timelapse Shibuye. A teďko akorát my budeme procházet Shibuyou, takže uvidíte možná trošičku větší dav. To dopadne špatně, až se to proti nám jakoby dostane, nebo až proti nám půjdou prostě. Hej, za chvíličku to začne lidi. Oh yeah, už je to tady, tak jdem. OK, už jsme konečně na hotelu a teďko momentálně vám tady chci ukázat, co jsme si všechno dneska koupili, protože toho bylo dneska fakt hafo. A no, já fakt ani nevím, kde začít. Možná by se mohl začít tady těma KitKatkama, které jsou totálně zelený a mají mít evidentně asi příchuť matcha, nějakého zeleného čem, je to možný. Nicméně potom jsme si koupili průzračnou Coca-Colu, lidi. Úplně totálně bílou Coca-Colu, nevím, ještě jsem to nechutnal a jsem fakt zvědavej, jaký to popravdě bude. Dál, co jsme koupili, tak byl tadyhle ten, jakoby, jak to říct, prostě armor, jakoby od samuré. Vy to možná nevidíte, ale je to prostě teda, jakoby, jak to říct, prostě brnění samuré, který jsme právě koupili v té svatyně. Máme to momentálně pro tačku, takže doufám, že se to bude líbit. Zároveň u té svatyně, já jsem si tam koupil takovejhle krásný vějíř, opravdu fakt se mi docela dost líbil, vy to taky zároveň nevidíte, je to fakt vidím jenom já, mám tam takovýho hezkýho černýho draka. Dál jsme navštívili Hello Kitty obchod, aby jsme mohli koupit mamce tuhletu super Hello Kittynu, která se mi prostě strašně líbila, takže ty krásu jsem fakt zvědavý, jestli co na ní mamka bude říkat. A zároveň, když jsme tam byli, tak já jsem si ještě momentálně koupil Gudetama triko. Pokud neznáte Gudetamu, tak jako je to hrozný. Je to prostě, jak to říct, je to prostě rozfláknutý vajíčko vozem, který momentálně furt dělá nějaký pózy a podobně. Je to prostě super charakter a mně se to triko strašně líbilo. To triko vypadá nějak takhle, ještě jsem ho momentálně neotevřel, takže vy ho nemůžete momentálně vidět celý, ale prostě Gudetama, ty kráso, jak se krásně válí na zemi. No, uvidíte potom, když tak ho na mém Instagramu, takže určitě nezapomeňte followovat, když tak dole v popisku. Dál, co jsem koupil a z čeho chci teda dělat i videjko, je tahle ta krabička, lidi. Koukněte se na to sami. Je to prostě vás krabička, ze který si vy můžete dělat svoje vlastní nějaký jídlo, ale je to všechno z prášku a dělá se to všechno z prášku a vody. What the f? Z nějakého těstíčka a podobně, takže určitě na to budu dělat videjko. Máte se určitě na to, rozhodně na co těšit, protože tohoto bude fakt něco. Jak vařím nějaký prostě blbosti, hej, tohle bude fakt dost divný. Potom tady mám nějaký pití ještě, co jsme si koupili, tak mám tohleto. To by mělo být teda evidentně nějaký asi juice. Ještě jsem to taky neotevřel, ale docela dost se na ně těším, protože to teda
kovový plechovce, což je zvláštní. Já jsem teda jako ještě neviděl džus v kovový plechovce. No a co tak ještě koukám, tak tady mám momentálně tenhle ten ledovej čaj, který taky nevypadá vůbec špatně. Už jsem ho i chutnal a hrozně mi právě zachutnal, tak jsem si koupil druhej. A je to prostě klasický ten ledovej čaj s příchutí citronu, že asi tak. Ale není takovej navoněnej, je fakt docela dobrý. A nakonec, co jsme si koupili, mám ještě poslední tři věci, co jsme si koupili, a to, že jsme navštívili jeden takovej obchod, který byl teda jako spojení mezi knihkupectvím a ještě jako různýma jinýma věcmama. A prostě byl tam daně akce, která trvá asi 14 dní. Je to akce na Mária z Nintendo a je to v podstatě to, že Mario jako jede na nějakou cestu a podobně. Takže udělali Mario Travel Pack, s kterým prostě vy můžete prostě někam jezdit a máte u toho různé věci. A první věc, co já jsem tam právě viděl, říkal jsem si, hej, to si prostě musím koupit, je tenhle ten polštářek na cesty. Tohle ten si dáte vždycky kolem hlavy, kolem krku, ale nicméně, když ho potom nenosíte za krkem a chcete si ho prostě jenom jakoby jen tak dát pod sebe, tak prostě ho normálně uděláte, jakoby prostě ho obrátíte a máte z něho takovouhle houbičku, což je prostě super. Takže já jsem říkal, hej, to prostě musím mít. A nebylo to ani zas tak drahý, co tak jsem koukal. Opravdu jako docela super ceny to mělo. Další věc, co si koupila teda ségra, tak je takováhle taška, v který jakoby jsou ještě další dvě malý taštičky. A jako taky to nevypadá špatně, má to docela zajímavý motiv, takhle s tím Mariem jakoby na cesty, fakt jako musím říct, jako docela se s tím vyhráli. A třetí věc, co já jsem si tam koupil ještě v tom shopu, tak bylo tady tahleta jakoby, jak to říct, prostě maska na spaní, prostě na oči, že si to prostě přetáhnete přes oči, vy to určitě znáte. Nicméně je to super maska, si ho šim samozřejmě, takže je to super. A než vám řeknu ještě, kolik to stalo, protože jsem tady našel leták od toho. Takže to tak tady na to koukám, tak momentálně teda ten polštář stál 2800 jenů, což je v přepočtu asi, já nevím, 400 bych řekl možná, tak plus minus. Tak ne, konkrétně jsem se ještě koukal, je to okolo 560 korun. No, jako je to trošičku víc, ale tak je to s Máriem, kdo by to nechtěl, sakra. Nicméně, moje přiklívka na hlavu, ta, no prostě ty oči, víte, co mám na mysli, abych mohl spát, tak dostal 1800 jenů, což je v přepočtu asi 360 korun, co jsem se teďko tak momentálně koukal, a pak ten travel pack s těma taštičkama stál 2300 jenů, což je asi kolem 430, co jsem se, já myslím, že koukal. Takže jo, občas to trošičku bylo dražší, ale jako dá se to unést, si myslím. Nicméně ale ještě k tomu celému nákupu, co jsme koupili v tom Nintendo, nebo u toho Mária, jsme získali takovýhle super ovývací, já nech to říct, prostě ovývačku, víte, co mám myslím už teď momentálně. Fakt jako musím říct, že se mi hrozně líbí a jako ani bych nečekal, že bychom tam k tomu měli jako něco takhle dostat zdarma. Ale lidi, tohle už tím pádem je všechno pro tenhle ten vlog. Ten vlog by měl být teda ze dvou dnů, z prvního a z druhého dne, co jsme tady momentálně byli. Já doufám, že to nebude moc dlouhý, protože přece jenom já to nechci, aby to bylo moc dlouhý, protože pak by se na to zase moc lidí nepodívalo. Doufám, že se to nějak super sestříhal, budu v to doufat. Nicméně zítra já jdu momentálně do Akihabary. A no, doufejme, že z toho nějaký videjko bude, protože budu spíš nakupovat, takže bude spíš natáčet ségra. No ale to už je pro dnešní vlog všechno, doufám, že jste se užili, mějte se a někdy příště. Čus!